Jdeme na přistání, jsme nad Prahou a trošku to s náma houpy. Houpy houp. Dáme 3 skoky, ne? Minule to gridoval. 3 skoky a no, choďák je na kaši. A choďák je venku. Když si teďka tu máme padolák. Dneska to s náma flákne možná 4krát, takhle může. Možná bys měl Jardo natáčet lidi, jak budou skákat. Jsem zalovím krk, já jsem si zapřít. Ještě ne. No tak dobrý to bylo, dobrý. Dámy a pánové, vítejte zpět v České republice, právě jsme přistáli na letišti v Praze. Je 9 minut po 10. hodině ráno, což znamená, že na našem příletu jsme jako 15 minut opoždění, za toto zpoždění se vám omlouváme. Aktuální teplota zde na letišti je plus 20 stupňů Celsia. Z důvodu své osobní bezpečnosti a pohodlí zůstaňte prosím sedět na svých místech připoutání až do úplného zastavení letadla a zhasnutí světelných transparentů. Připoutejte se. Buďte zvlášť opatrní při otevírání zavazadlových schránek a také prosím nezapomeňte veškeré své osobní věci, které jste sebou na palubu přinesli. Dámy a pánové, věříme, že díky cestovní kanceláři Exim Tour jste si svoji dovolenou v Egyptě užili. Přejeme vám bezpečný návrat do vašich domovů a samozřejmě budeme se těšit na shledanou na palubách našich letadel. Ještě jednou děkujeme a přejeme vám krásný zbytek dne. Ladies and gentlemen, welcome to Czech Republic. We have just landed at Prague International Airport. It's 10 minutes past 10 a.m. local time and the temperature at the airport is 20 degrees centigrade. For your safety and comfort, we ask you to remain seated with the seatbelt fastened until the aircraft comes to a complete stop and the fasten seatbelt sign is turned off. Please be careful when opening the overhead lockers and do not forget any personal belongings you may have brought on board with you. Ladies and gentlemen, with a little thanks to travel agency Exim Tours, you had a great time in Egypt and we wish you a safe return to your homes, and of course it will be a pleasure for us to meet you soon on board of our aircraft. Once more, thank you very much for joining us today and have a nice rest of the day. Bye bye. Jo, on tam jede, až budeme na letišti. Aha, to je super. Jsme doma, vítejte v pekle. Hell Party, Diablo.